Volejte věštce. Čet naši skvělou linku. Sem ke mně do studia. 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 Linku máte stále dispozici. Linku máte stále dispozici. Linku máte stále dispozici. Linku máte stále dispozici. A ta linka je stále dispozici. A vidíte, vážení diváci? Ta linka je stále dispozici, sem ke mně do studia. Docela mě to dost překvapuje, protože pevně věřím, že už přece někdo tu linku bude vytáčet. Sem ke mně do studia, když je to živý vysílání, tak pojďte se ptát, protože ta linka je dispozici jenom vám, vážení diváci. Linku máte stále dispozici, ta linka je stále dispozici. Linku máte stále dispozici. Překvapujeme to, milí diváci, protože ta linka je stále dispozici. Ale já stále čekám prvního volajícího sem ke mně do studia. Já čekám první úžasný hlas. Čekám jenom na to, kdy to tady skvěle zazvoní. Protože čekám, kdy to tady skvěle zazvoní. Halo, halo, slyšíme se? Já jenom čekám, kdy to tady skvěle zazvoní. Čekám stále, kdy to tady skvěle zazvoní. A já jenom čekám, kdy to tady skvěle zazvoní. Je pravda, že jste tvrdohlavej, to je pravda, vždycky si jdete po svým. Vy jste tvrdohlava, všechno máte ráda srovnaný. Ona je královna, je trošku tvrdohlava, trošku svá. Miluje, neumí to akorát ukázat.